soutěžní pásmo ve výšské přehlídky. A v něm se nám představí 6 matadorů z celkem 4 oblastí Moravského Slovácka, v níž se berberbuňk tradičně tančí. Jako prvního vítá na pódiu Zdeňka Nečase. Zdeněk reprezentuje oblast Hanácké Slovácko. Je mu 19 let a je zpřítluk. Jedenkrát se zúčastnil semifinále ve Strážnici. A dnes vám zaspívá a zatancuje píseň Když na vojnu verbovali. Thank you.
A dalším učikujícím bude Petr Postihal. Petr má 25 let, je z Kyjova, reprezentuje tedy Kyjovsko a dvakrát se již probojoval do finále Mezinárodního folklorního festivalu ve Strážnici. A dnes nám předvede verbuň Ej, když jsem já šel přes ty hory. Thank you.
A dalším verbířem je Martin Vašulka. Martin má 27 let a je z Kyjova, reprezentuje tedy Kyjovsko. Je to dvojnásobný vítěz soutěže verbířů na Mezinárodní folklorní festival ve Strážnici. A dnes nám převede verbuňk Ta kyjovská brána. Posledním tanečníkem je Marek Salaj. Markov je krásných 22 let, je z Charvátské Nové Vsi, tudíž z Poruží, a je to dvojnásobný vítěz Strážnice. A dnes se nám předvede s písní Chovalaňan Ojalanka. Ale já jsem měl,
cimbál ve muzice a kulturu ve vědě. Pánové, je to vaše.